Zemědělství to je snad na světě jediné výrobní odvětví, které se neustále modernizuje, ale jeho výrobky, chleba, mléko, máslo a maso, zůstávají po staletí skoro stejné. Co se u zemědělců rychle mění, jsou výrobní prostředky. V zemědělském podniku Agročas Částkov si toto uvědomili a pustili se do budování vesnického muzea. U myšlenky je založit vesnické muzeum váže stál náš bývalý společník pan Antonín Vaněk, který po odchodu do důchodu začal sbírat zařízení a stroje, které měly souvisely se životem na vesnici. Když jsme se rozhodli, že to vesnické muzeum budeme stavět, začali jsme vybírat vhodnou budovu nebo vhodný objekt. Přicházejí úvahou tři varianty, nakonec jsme vybrali budovu Valži, která se dala ještě rozvíjet. Po schvalovací řízení a stavební povolení vlastní výstavba začala v roce 2009. Po dobu 5 let se naší firmě společně s panem Vaňkem podařilo shromáždit 400 exponátů v celkové ceně asi 400 000 korun. Jejich rekonstrukce probíhala na 3 místech. Ve středním odborném učilišti v Boru, opravárenské dílně v Částkově a ve skladových prostorách v Halži. No a kolečko bude jako nový. Oprava těchto exponátů byla jednoduchá. Umýt, nechat uschnout a natřít. Složitější exponáty prošly důkladnou opravou. Nejprve se za pomoci horké tlakové vody odstraňovaly letité nánosy nečistot. Po oschnutí se exponát začal celý rozebírat. Demontované díly se označily, aby pak našly správné místo při opětné montáži. V pěkných dílnách borští učni, opraváři zemědělských strojů, pod vedením svých mistrů odvedli kvalitní práci. Po opětovném smontování mohly mašiny vyjet třeba i znovu pracovat na poli. Po několika desetiletích dostávali exponáty nový kabát. Nejméně práce bylo na nejstarších mlátičkách, na cepech. Stačilo je jen trochu očistit a natřít bezbarvým lakem. Pluh za pluhem, stroj za strojem plnili skladovou halu. Exponáty byly upravené, jako kdyby vyšly nové z fabriky. Březen roku 2010. Zima v tomhle roce byla dlouhá a tuhá. Do otevření muzea v červnu tohoto roku čekalo na stavbaře ještě hodně práce. Když se to umí, je radost se na to dívat. Společně se zedníky nastoupili pokrývači. Druhá parta zedníků se pustila do stavění brány. Doba, kdy se na stavbě míchal beton ručně, je už minulostí. No,
Příjemná poslední práce na bráně. Staré pevné schody bývalé sýpky musely být nahrazeny novými. Truhláři měli vše důkladně připravené a bylo vidět, že své řemeslo ovládají také dokonale. Dlaždice v přízemí byly pokládány s velkou pečlivostí. Doslova sněžností. V prostoru vesnického muzea byla ruina kaple Jana Nepomuckého a všech svatých, která patří obci Halže. I tu se v hodině 12. podařilo opravit. Kaple dostala novou střechu, nový interiér i nový kabát. Ke konečné rekonstrukci kaple ještě chyběla na věžičce báň a těžký železný kříž. Napětí pro ty, co stáli dole, i pro ty nahoře. U těch nahoře doslova stáli všichni svatí. Slavnostní okamžik. První zrekonstruovaný exponát putuje do připravené budovy muzea. Další exponáty do muzea přibývaly rychle. Bylo nutné exponáty také dostat do vyšších pater. Stěhovací parta byla šikovná a dovedla si poradit. Ve stropě vyřízli podlahu, nosné trámy odsunuli stranou. Po vytáhnutí sečky nosné trámy podstrčily pod kola a se sečkou vyjeli mimo otvor. Tímto způsobem stoupaly exponáty na další patra. Kočárové koně nahradili koně pod kapotou Fabie. A oj, závěsné zařízení.
Koně pod kapotou Fabie se samozřejmě nezapotili. To se nedá říci o partě, která exponáty stěhovala po nedokončené cestě do muzea. Úplně poslední práce před slavnostním otevřením. Sobota dopoledne 26. června roku 2010. Slavnostní náladu podtrhuje dechový orchestr Mladých Stachova. Areálem muzea se line příjemná vůně. Napětí pořadatelů stoupá. Vše je připraveno přivítat vzácné hosty. Každý z nich obdržel nově vyražený halšský groš. Oficiální hosté přicházejí. Poslanci Jiří Papež a Václav Votava. Němečtí starostové ze sousedních obcí. Největší tíhu organizace mají na svých bedrech tito dva, Bečvář a Valečková. Starosta Halže pan František Čurka přivítal tradičně chlebem a solí plzeňského biskupa monsignora Františka Radkovského a kancléře pravoslavné církve pana Františka Houzera se svými doprovody. Budou mít tu čest požehnat muzeu a posvětit kapli Jana Nepomuckého a všech svatých. Dovolte mi tedy, abych vás jménem Otce, ale i jménem svým ještě jednou srdečně přivítal a popřál vám pěkně prožitý den. Tak tady máme ještě jeden takový slavnostní akt. Paní ředitelka Zdeňka Valečková ze střední odborné školy sboru. Takže já bych chtěla poděkovat za ocenění naší práce a chtěla bych za nás, za školu, dát Vesnickému muzeu a všem, kteří se na něm podíleli, dárek, aby se jim muzeum nejen líbilo, ale aby jim také chutnalo. Sladká tečka nakonec. Děkujeme moc krát. No a přátelé, než bude požehnáno muzeu a vysvěcena kaple, tak samozřejmě musí dojít přestřížení pásky. Páni poslanci Votava, papež Vilímec, pan senátor Nenutil a neteř Jana Ferancová a ještě samozřejmě pan starosta obce Halže, pan Čurka. Vše je připraveno. Pořadatelé měli problémy s tím velkým množstvím nůžek. Kdo bude počítat? Já to odpočítám. Dobře. 3, 2, 1, střih. Dámy a pánové, Vesnické muzeum v Halži je otevřeno. Moc krát děkujeme. Tak ještě jedno hezké dopoledne. Vítejte v tuto chvíli už ve Vesnickém muzeu. Všechno jsme to stihli. Stihli jsme to i před tím deštěm, který trošičku vypadal a hrozil, že se nám tady na muzeum snese. Oba církevní hodnostáři požehnali Vesnickému muzeu. Přešli ke kapli Jana Nepomuckého a všech svatých, která stojí hned za muzeem. Vážení přátelé, chceme posvětit tuto kapli. Chceme, aby mohla sloužit k modlitbě, k naslouchání Božímu slovu, setkávání a hledání toho, co Bůh si přeje pro nás i pro celou naši společnost. Po vysvěcení kaple byl také posvěcen prapor halšských hasičů. Po závěrečném ceremoniálu se návštěvníci vrhli na exponáty. Kluci za volanty starých traktorů byli ve svém živlu a rodiče měli klid.
Přímo v areálu muzea své sochařské umění předváděli kamenosochaři ze spolku Terra Tachovia. Zkušený umělecký kovář pan Ježík razil dva druhy pamětních mincí, tachovský a halšský groš. Ve středu tachovského groše je tachovský lev z pečeti z 15. století. Halšský groš má uprostřed znak obce a z druhé strany bizona. Podle jednoho ze stáda amerických bizonů, které se pase za areálem vesnického muzea. Pro pozvané hosty odborné učiliště Kuchař Číšník ze střední školy v Boru připravilo chutné pokrmy. V příjemné atmosféře starostové uzavřeli různé dohody na příhraniční družbu. Na řadu přišla dortová maketa muzea, která byla odsouzená k demolici. Krátce nakoukneme do prostor muzea. Vzorně připravená selská jizba. Kamerou se dotkneme několika z 250 velkých zrekonstruovaných exponátů ve čtyřech podlažích. Krásný kolovrátek, ošatky a nůše, pračka, hasičská stříkačka, motor stabilák, nejrůznější druhy pluhů, mlátiček, řezaček a čističek. Na závěr prohlídky se můžete posadit v minikinu a shlédnout starý film o žních na Tachovsku před 55 roky. Tohle je parta, která na vesnickém muzeu nejvíc makala. Zaslouží si poděkování. Popřejme muzeu, aby se setkalo se zájmem až do dospělosti tohoto návštěvníka. I později.